tohle jako na periferii by se dalo teďka říct, jo. Tady hlavně to je jako docela rozkládaná. A máme tady teda budínka, ale nic nepůjdeme. Ty bydlej tadyhle? Jo. Tadyhle dole, jak se... Tady to vidět. Tadyhle v tom. Jo, Jak jsou jasně, tam no. ty bytový dům, tak tam na rohu bydlej. Takže aspoň tady něco známe a máme jo, to nemáte foťák, aha. Taky máme, taky. To jsou Strančice u Prahy. Strančice u Prahy, kde tady bude jednou nám transparent. Za jak dlouho? Za rok, za dva? Za dva třeba. Tak záleží, když začnete, děláte první výkop. No tak letos určitě ne. No tak chci tam dát takový, tady udělat takový jako dočasný pot. Takový jako ten kameniční pot udělat, protože ono se stává, že tamhle vykopou díru a navezou to tam. Jasně, no. Takže tamhle jako jak je ten plot, nebo to, takže to je jako tohle ten čtverec by se dalo říct. No, ono to je jako obdélník. Nebo no tak ono to má 24 na 40? No, je to 1000 metrů. A vlastně musí postavit něco podobného. To bude takového něco nižšího, že vlastně oni by vám zase nedoplnili. No, já bych tam něco takového Nic vysokýho, ne. Ale tady může být 8 metrů, víš? 8 metrů, něco takového. Jako, ale tohle to by třeba povolilo. A ty se mě teda hlavně taky nelíbí. Ne, mně by se líbilo něco takového, jako má tenhle, ale ne, on má garáž, tak spíš jednou garáž. A to bylo patr 2, to bylo skala. Ale když to se pozná, když tam je to takový celý zámek, nebo tady ten letní, já to poznám, jo, to je takový... Jak to třeba jenom záběr. To je jasný, jo. Ale to si stejně, já to jsem takto potřebuje teďka dohrát. Jo, takže to chytneme
oni dělají ty sporty. No jo, aby se nevím, co název. Oni přece berou k tomu jedničky.